Takže zdar, já tě vítám jeho farlogu. Právě jsme byli vyprošťovat Paulu. Jelikož tady u nás byly fakt vydatné srážky, tak bohužel, neprvím se ještě odpružení, bohužel zapad, ale já prvně jsem tam jel já se s ním ani nehnul, to vůbec, jako, jelikož já mám ty kalusky, to má je kalusky, to je strašný, tak jsem s ním nehnul, pak přijel kolega s Holandem, tak jsme taky nehnuli. A pak vlastně ještě byl zapojenutý Fend, takže našeho Fenda ještě tahal z farmy Novák Fend, to musel vyklopit, aby ho vytáhl, a pak přijel sem a naprvé jsme to zkusili, že oni dva, že to vytáhnou, Holand s Fendem, ale nakonec jsme to museli udělat, takže jsem ještě se já zapřáhl a zkusili jsme ho vědvat do boku, což se nakonec podařilo, naštěstí teda nic se nezná, mi se nezničilo, tak snad za chvilku Paule nebude volat, že potřebuje vytáhnout znova. Takže já doufám, že se ti bude fálok líbit, a tak se užij, ať se měj a zdár. Já už to tady ukážu. Já jsem to vymyslel. Dobrá, ne, dobře. Chceš to něco podržet? Skurvený bodláky! Je obsebečnej, bodláky! Jo, držte hubo! Píč, no? No, tahej, Pavlo. No, teď to půjde. Pavlo, tahej. Chceš to tahat? Zkus to, ať vytáhnu. Já se z toho bojím. Teď to Paolo vymysle, teď to půjde. 30 hektarů, ale já to nepoteču vede. Nebudu jak kokot, jezdí sem a tam, vole. Tomu moc nepomohlo tohle, no. Bohužel nemám GoPro, tak musím improvizovat. Já trpím samomluvou. Já jo, já jsem samomluvnej, já mluvím. Paolo, dneska si dáš pivo. Je, ruma. Samozřejmě jediný místo, kde by mohlo být mokro a Paula to vymet. Kdyby si na druhou stranu, určitě by se to nestalo. Jak na schvál. O, jenže ta moje zdechlina žlutá, vole, ta s tobou nehne nikdy, když nechce, vole. To je prostě něco tohle. Aha, to jsou senáže a to jsme se všem smáli, že jezdí za deště. To už byl první pokus, marnej. Pavlo, s tím nic nedá, děláš nic. Berem dovolenou, kašlem na to. Jdeme fotku. No víš jo, ještě raz vytroub ty. Jo, Pavlo, je to boj. To je tohle hovna. Naše hovna, na které? Na asi. Rotačku už nesložíš, to už máš smůlu. To by se možná složil letadlo. Jo. Toho se jen tak nedočkáš, chlapče. Člověče, asi 10 minut. Oni se vám pojede s tím pomalu s těm válcem, ochu. Ty máš spojku. No, zašlo mi tam okolo. Spojičku. Jo, chuj bys dělal pekaře, už bys pomalu šel domů.
No jo, Pavlo, měl jsem zase lipučí trochu. Ne? Jasně ne? Jasně ne, dobrý. Ale nechal je připravený. Vole. Fent nám do toho zapadl, to je konec. To je snad, abysme už nastartovali jenom škodovku, Paulo. A i ta by po cestě zdechla. Už tam jede záchrana. Jde dělat polní jamu. Pojeď. Bysme mohli dělat příkopy, Paulo. Pro Němce za války. Stáhnem lano. Dáme tam tu spojku, počkej. Dej mu to o ty válce potom. Jo, tam je nějaký mokro, počkej. Tak. A tohle je ještě víc mokro. To směří spíš za tohle, spíš. Vem spíš. Jo. Dobře, já bych ten udělal puuu. To je pravda. Já ještě potřebuji vytáhnout pětku, vole. Ten taky spí. Ten spí. Ten už spí jak já. Dobrý, stůj. Tam je nějakej sníz. Má rozetu a chce něco vyfotit. To má blbý. To má blbý, no. Teď se uvidí, jestli to ta spojka vydrží. Co, máš spojky fajnou? Ne, tohle spojka. Tohle spojka. Chlapci, já jdu dál. Sekačka? Jo. Jo. Tak se uvidí, jdu, jestli to vytáhne, snad jo. Teď ta spojka vylítne a dá mi přes držku. Počkej, počkej! Protačka je dobrý. Takže my s ním ani nehnem, ani ve dvouch ne. A už sedí na břiše, nejde to ani dopředu, ani dozadu. Navíc ještě zapadl fent. Tam ho tahá 930 a taky ho nemůže vytáhnout. Takže krásný pondělí, opravdu nádherný. Fakt super, lepší už to by nemohlo. Teď už to je v tomhle jílu, v tom, to se zalepilo, už to ani nehne. Kormy, my nemáme už pořádný gumy ani. Ty slimky a když s tím nehnem už mi, tak to už nevím, kdo s tím hne. Maximálně jaký hasičský tank, tyjo. To je v prdeli. To jo, teď KMBčko by za to bylo dobrý, jo. A by byl dobrý bagr, vole.
Máš bagr? Vyhrabali bychom to okolo. Máš bagr? Co? Co? Jo. Moc hezky. Hm? Já jsem říkal, uvaž mi to za tohle. Tohle není nic ostrý, vole nějak. Hele Pavle, zamkni to jen domů. Ožerem se a zejte to třeba půjde. No, můžeš to chcípnout do lokomotivu. To je Tomáš. Tam ne. Tohle jde na fakt. Dalšího koně ve vodě. Jeden kůň nestačil, tak to dáme druhýho. Uděláme si smyčku kolem krku. A pověsíme se. Konečně pořádný traktor, kurník. To má gumy pořádný. Ne, jak ty naše holoubátka. To dneska vypadalo na pěkný den a nakonec nic jako no. Jsem na to zvědavější teda. A tohle. Tak uvidíme. Radši se jí domů opít, tomu by to bylo lepší. Podminovat to. Petře. Ale tady voda to. To jsem teda zvědavej, ty vole. Tak uvidíme, no. Je to tam? No. Je to venku! Je to dobrý. Ty vole, to bylo... Ježišmarja. Čiže tak. No jo. Aspoň, že tak to je venku. Paulo, je to venku! Pojď pámu za ty dary. Paulo, to je díra jak do... No víš kam.
No i tak máte aspoň nějaké zajímavé další video, i když to už je druhý zapadnutí, ale tohle se často u nás nevidí, tak pro letošní rok, no, výjimečně. Psal jsem to na iPhone natočit, protože GoPro se vezena nemám. Tak aspoň, že tak. Já doufám, jestli vám video líbilo, když bylo taky zbytečný a to nevadí. U dalšího Fadlogu se mějte a mějte hezký den a pokud se vás něco zajímá, tak pište do komentářů. A jestli tam budete psát nějaký kukutiny, jak to taháme, nebo jak bychom to neměli tahat, nebo tak, tak to budu banovat, mazat. Nezajímá mě, jak jsme to měli, nebo neměli tahat. Situace to prostě vyhodnotili jsme to takhle, jak se to vyhodnotilo. Zkoušeli jsme, co jsme zkoušeli a myslím, že nemá cenu nějak debata v komentářích. Proč jsme to hned tak táhali. Bylo to z důvodu toho, že ještě tady ani fend nebyl. Toho fenda. Našeho druhého, který to musel vyklopit. Takže tak. Takže se mějte a u dalšího fanu zdar.